poslední dubnový den se na hřišti v Ochozi odehrálo utkání okresního přeboru mladšího dorostu mezi TJ Ochoz u Brna a FK Spartak Adamov. Zápasu přihlíželo kolem 20 diváků. Ačkoliv Ochozi patřilo momentálně první místo v tabulce, byly šance na vítězství na obou stranách vyrovnané. Hráči Ochozi si věřili. Do zápasu nastoupili sebevědomně, což se podepsalo na vývoji prvních minut utkání. Adamov byl pod tlakem. Přesto dokázali Adamovští využít chyby v rozehrávce a Rotrekl se dostal do šance, kterou brankář Ochozi Kalvoda zlikvidoval. V 11. minutě zápasu našla Lízalova přihrávka vysunutého Hlouška, který otevřel skóre. Domácí tak vedli 1-0. Adamov začal dotírat a zkoumal několikrát prověřil Kalvodu. Ten byl ale připraven a všechny střely pokryl. Hra byla vyrovnaná a šance na obou stranách. Adamov nehrál čistě a tak dostal Hloušek možnost penalty navýšit vedení. Šebek však penaltu i následnou dorážku Miklíka vychytal. Do konce poločasu si ještě obě mužstva vytvořili několik šancí, které výsledek nezměnily. Druhý poločas se snažil Adamov roztáhnout hru, což se nedařilo. Přibývalo nepřesných přihrávek a faulů. Po faulu na Horáka si Synek vykoledoval žlutou. Ochoz hrála obětavý, disciplinovaný fotbal. V 65. minutě prošel Adamovskou obranou Klas a úspěšně zakončil na 2-0. Adamovští se ještě snažili zvrátit vývoj zápasu, ale chybělo jim fotbalové štěstí. Naopak si zkoumal pomohl faulem a tak došlo na další penaltu. Tu Šebek opět vychytal. Také Adamovští prověřili Kalvodu. Ten však úspěšně bránil čisté skóre. Hloušek se ještě na konci druhého poločasu dostal ke tvrdé střele na Adamovskou bránu. Šebek ji však s přehledem vyrazil nad horní tyč. Utkání tak skončilo vítězstvím domácích 2-0. Soupeři hráli dobře, přehrávali nás, hráli krásný fotbal po zemi, byli prostě na tom jinak dneska, než my byli připraveni. Spoluhráči, já prostě nemůžu stěžovat, prostě jsme tým, nemůžu prostě nikomu nějakým způsobem křivdit, prostě je to kolektivní chyba. Věřil jsem, že se hecneme v kabině po tom prvním poločase, protože šance tam prostě furt byly, měli jsme podle mě i víc šancí v tom prvním poločase než Ochoz, ale chybělo trochu toho fotbalového štěstíčka, no. Prohra k sportu patří, musíme zvednout hlavu a jít dál. Ochoz na nás nastoupil velmi rychle v prvním poločase. Byla to prostě chyba i v rozehrávce a potom i ve středu hřiště a byl z toho ten gól. Tak Ochoz, věděli jsme, že bude prostě hodně dobrý, že nás bude hodně napadat, ale prostě dneska fakt byli hodně lepší. Řekli jsme si, že na to naletíme dneska co nejrychleji, abychom dali rychle góly, protože jsme si všimli, že kvalita hřiště není zase tak dobrá. A říkali jsme si, že bychom měli střílet spíš po zemi, protože fakt se ty balony od ty zemi odrážely. Oni hráli výborně. To, co jsem čekal, tak překonali i to moje očekávání a jejich výkon byl fakt dobrý. Věděli jsme, že máme hodně silného soupeře, které vlastně i před náma v tabulce. My jsme s Ochozí hráli vlastně na podzim 1-1. Pak jsme měli ještě v rámci zimní přípravy, tak jsme spolu měli nějaké přáteláky. Byly to všechno vyrovnané zápasy. V poločase jsme si řekli, že prostě budeme hrát jinak, že budeme hrát po zemi, oni neměli na střídání, že prostě budeme roztahovat hru, ale prostě kluci furt nějak nakopávali balony dopředu a dopadlo to, jak to dopadlo. No. Není kluků dost, proto hrajeme jako tady tu zkrácenou formu tady na Blanenském okresu, že se hraje 8+1, protože málo který tým dá dohromady na okrese nějakých 15, 16, 17 hráčů, aby šlo hrát. Jo. Takže Ochoz taky tady měl, tuším, jednoho na střídání. My jsme měli dva na střídání, takže my jsme ani velké fotbal hrát nemohli. Problém je, že není nic pod nama, nemáme vlastně u nás žákovské družstvo, chybějí nám trenéři. Tady to už bylo dané i na webové stránky města Adamov, že hledáme vlastně trenérský tým, který by si vzal trochu ty mladší, protože my to nemáme kým doplnit. Všeobecně ten zájem o ten sport jako trochu upadá, takže my jsme vděční za každého hráče, který hraje. No.